Proč jsi to udělal? Chtěl jsem vyjádřit nesouhlasím se sebou a vzbudit lidi. Vzbudit lidi si chtěl a vyjádřit nesouhlasím, co se děje. A s čím konkrétně? Zapálit se. Zapálit se. Vy jste se tak dohodli s někým? Jo. S kým, Honzi? Jo, tak to už je moje. Já vím, že jo. A je vás víc? Je. No a jak to bylo? Jak to je? Co? Mně si říká před chvílí, že vás bude víc. To si myslím jenom. Je možný, že nás bude víc, ale... A všichni to udělají tak jako ty? Co já nevím. A nevíš, kolik vás bude? Nevím. Co myslíš, Honziku, a nemělo by se to těm druhým aspoň trochu překazit? Co říkáš? Proč? Myslíš, že bys je měl nechat, aby takhle zkoušeli? Když tak poslední den. Řekneš, až poslední. Já říkám, že podali to možnost. Proto jak zaujímavou budoucí představitelé státu a strany stanovisko. A co říkáš tomu? Nebolí to strašně? Není to strašný? Neměli by toho ty druhý nechat? Myslíš, že v tom mají pokračovat? No, to sice bolí. Co? Že to bolí, ale... No. Myslíš, že mají ty druhý taky takhle trpět? Co? No, konec konců Hus taky umřel na hranici. Prosím? Hus taky umřel na hranici. A vy jste rozhodnutí všichni taky takhle? To nezáleží na situaci. Na čem to záleží? Teď to záleží na situaci. Dobře, a kdy toho, kdy přestanete, nebo za jakých podmínek přestanete? Že bude zrušena cenzura. A co ještě? Zákaz rozšiřování zpráv. To chcete. Když ano. To bude, tak přestanou to dělat taky. Ano. Hleď se, a kdy myslíš, že to udělá další? To ne. To nevíš, Honzo, nebo nesmíš to říct. Jindo, hrozně to bolí. A dost. Dost, no. Co říkáš? Který právě může. Člověk musí bojovat proti tomu zlu, na který právě stačí.